vlakového nádraží přibyla nová parkovací místa. O děti v mateřské škole Otrokovice budou pečovat chůvy a speciální pedagog. A po zimní sezóně přinášíme také užitečné rady motoristům. Dobrý den, vítejte u dalších zpráv z našeho regionu. Burácení motorek probudilo jarní Otrokovice. Stovky milovníků jedné stopy se sjeli už tradičně do našeho města, aby společně zahájili oficiální motorkářskou sezonu. Po spanilé jízdě následoval bohatý program na parkovišti před Barumem. Otrokovice byly doslova plné motocyklů. Jak na náměstí v centru, tak i při spanilé jízdě městem a okolím se objevily stovky strojů nejrůznějších značek a modelů. Pro všechny však platila společná myšlenka – bezpečnost na silnici. Je to akce, kterou pořádá město Otrokovice ve spolupráci s motokářským klubem Czech Bikers. Akce, řekněme, že byla zdařilá, i když počasí nebyl úplně ideální na motorky, byla zima, trochu nám i foukalo, ale řekněme, že akce dopadla výborně, protože na náměstí jsme měli 673 motocyklů. Ne úplně všichni se ale vydali na výjížďku, a do cíle, řekněme na parkoviště u Barumu, přijelo v té koloně nějakých 550 motocyklů. Tam byl připravený doprovodný program, módní přehlídka již tradičně, vykládání nebo beseda s dopravní policií, kaskadér a další soutěže byly připraveny jak pro malé účastníky, návštěvníky, tak i pro ty starší. Město tuto akci zaštiťuje nebo do svého programu bezpečnostních akcí zařadilo proto, že motorkáři patří mezi jednu z nejzranitelnějších účastníků silničního provozu a těmito akcemi, které se dají podřadit pod motobesip, chce apelovat i na jejich bezpečnost, na jejich chování, aby si uvědomili, že oni nejsou ti dárci těch orgánů. Otrokovická mateřská škola se stala jednou z prvních v republice, která využívá možnosti zaměstnat speciálního pedagoga. Ten se věnuje například předškolákům, kteří by mohli mít nějaké problémy s přechodem do základní školy. Otrokovická mateřská škola už v minulosti využila řadu dotačních titulů ve prospěch dětí a v úspěšném získávání financí z operačních programů, jak státních, tak i evropských, nadále pokračuje. Mateřská škola Otrokovice získala díky operačnímu programu pro výzkum, vývoj a vzdělávání finanční prostředky. Je to řádově 1,5 milionu, z kterého máme možnost pořídit chůvy pro děti mladší 3 let, ale hlavně speciálního pedagoga. Takže jako mateřská škola jedna z prvních v republice získala speciálního pedagoga, protože máme 7 mateřských škol, tak speciální pedagog se bude věnovat dětem ze všech 7 mateřských škol. A co to asi obnáší? Náš speciální pedagog vlastně bude sledovat děti se speciálními vzdělávacími potřebami. Nemusí se nikdo bát, že to je opravdu něco speciálního, protože tak, jak jsme my dospělí rozdílní, tak jsou i ty naše děti rozdílní. Takže je to třeba v tom, že někdo potřebuje víc času na práci, někdo je rychlejší a speciální pedagog bude pracovat s těmi dětmi. Vyhodnotíme pro ně plány pedagogické podpory a tady podle těch plánů budeme s dětmi pracovat. Je to vlastně ve smyslu našeho životního mota a mota mateřské školy Otrokovice, jsme první cestičkou dítěte do školy. A náš speciální pedagog je dalším krůčkem, který nám pomůže usnadnit přechod těch dětí z mateřské školy do základní školy. Dopravní hřiště na Trávníkách je od začátku dubna znovu otevřeno pro širokou veřejnost. V nejmodernějším zařízení svého druhu ve Zlínském kraji poskytuje dětem nejen pestrou nabídku zábavy, ale hlavně je učí orientovat se v silniční dopravě. A nejsou to jen akce pro veřejnost, které na dopravním hřišti organizuje Dům dětí a mládeže Sluníčko. Jednou z nich je tradiční soutěž v dovednostech mladých cyklistů, kterou Sluníčko pořádá spolu s Besipem. A letos dokonce už po 40. Dneska šlo o to, kdo tady v oblasti Otrokovic je z dětí nejlepší cyklista. A to nejenom v otázce, jak ovládat kolo, tudíž nějaká jakoby rychlostní záležitost, ale záležitost, jak umějí dodržovat a respektovat pravidla silničního provozu. Takže měli jsme tady vlastně zastoupeny všechny základní školy, které mohly přijít.
a z nich teda vykrystalizoval vítěz, který bude Otrokovickou oblast reprezentovat v kole okresním, které je zhruba za 14 dní ve Zlíně. Nicméně padlo tady už několikrát, že úroveň cyklistů nebo těch soutěžících, kteří sem přicházejí, je rok od roku lepší, a to jak v teoretické, tak i po praktické stránce, že jsme měli i tady chlapce, který vlastně absolvoval celou soutěž s nulou, což tak často vidět není. Velmi mě potěšilo, že letošní výsledky byly velmi skvělé ve všech kategoriích, jak testy, za zručnosti. Musím i ocenit jednoho chlapce, který vlastně získal 0 trestných bodů ve všech kategoriích, to znamená čistou nulu, takže byl fakt šikovný a připravoval se na to. Mimo jiné bych chtěl ještě poděkovat i Domu dětí a mládeže Sluníčko, které tuto soutěž vlastně připravuje dlouhodobě, a že se o ty děti stará, že to máme takové pěkné prostředí a že se těm dětem věnují, a hlavně k té výchově, té dopravní bezpečnosti, protože kolo vlastně začíná jako ten první dopravní prostředek, s kterým se ty děti setkávají, pak to může být třeba motocykl, až jsou starší, a potom později auto. Ale to jsou právě ty základy, kdy se opravdu naučí tomu chování na silnici, že jsou nějaké dopravní předpisy, že se má jezdit ohled úplně s rozumem, že prostě je potřeba uvědomit si, že ten řidič, ať už je to cyklista, motocyklista nebo řidič v autě nebo v čemkoliv jiném dopravním prostředku, tak není na té silnici sám a musí myslet i dopředu, jako co se může stát za okamžik. Město Otrokovice si letos připomíná 20 let od ničivých záplav. Při této příležitosti je naplánována také řada akcí pro veřejnost, školy i další organizace. My jsme se s kamerou zašli podívat na přednášky pro seniory z otrokovických klubů důchodců. V rámci vzpomínkových akcí, které město Otrokovice organizuje k 20. výročí ničivých záplav, které vlastně poškodili město Otrokovice v roce 1997, a je to již 20 let, se snažíme tyto akce připomínat našim občanům, ale v tom dobrém slova smyslu, a připravili jsme pro kluby důchodců také besedy s paní Škrabalovou, vedoucí knihovny na Baťově, protože jak všichni víme, tak knihovna pod závodním klubem byla tehdy v roce 97 velmi poškozená, a my máme fotografie, máme co říkat, a chceme, aby jsme si ukázali naše město v dnešní době velmi krásné, ale také paradoxně rok 97 byl rokem, kdy jsme skutečně měli hodně, hodně práce, a právě i v té knihovně, a paní Škrabalová dneska udělala besedu v Kvítkovicích a také i na Baťově v knihovně pro kluby důchodců, takže já jsem za to velmi ráda. A další aktivity, které nás čekají, jsou aktivity osvětové směrem ke školám, ale také směrem k veřejnosti. Já bych ráda chtěla pozvat na 15. června, kdy v Otrokovické besedě bude koncert spirituálu Quintet, ale také dopolední matiné žáků našich škol otrokovických, takže já srdečně zvu na 15.6. na koncert Spiritual Quintet. Otrokovice opět uspěly v anketě o nejkrásnější město České republiky. Po umístění na předních místech v uplynulých letech nyní díky hlasům obyvatel z celého Česka opět skončili v první desítce nejlepších. 8. místo v celostátní anketě mezi dalšími městy je pro Otrokovice jak závazkem, tak i podnětem k dalšímu rozvoji. O umístění totiž rozhodují obyčejní lidé, kteří hodnotí města podle svých vlastních názorů, a výsledek tedy neovlivňuje žádná komise nebo odborná porota. Tak není to na bedně, ale řeknu otevřeně, že pořád patříme mezi ty nejkrásnější města v celé České republice, a zvlášť jakoby to souznění vlastně spousty firem, průmyslu a životního prostředí a vůbec jako prostě Otrokovice umí vybalancovat prostě to, že je to krásné město, je to město pro lidi, a na druhé straně je to také město, které umí dát lidem práci. Takže znovu říkám, myslím si, že žijí v jednom z nejkrásnějších měst v celé naší České republice.
U vlakového nádraží jsou opět další místa k parkování pro osobní automobily. Celkem 17 pozic vzniklo v jednosměrce, kde se dříve mohlo parkovat jen na jedné straně. Opět další příjemná zpráva pro ty, kteří cestují z Otrokovického vlakového nádraží a přijíždějí na něj automobilem. Donedávna byla parkoviště v okolí nádraží někdy beznadějně obsazena, takže další rozšíření majitelům vozidel přijde vhod. Je to minulý týden, co technické služby vyznačily na přednádražním prostoru na ulici nádražní parkovací pruh. Je to v jednosměrné části komunikace, takže nyní jsme umožnili legálně stání po obou dvou stranách. Průjezd tam zůstává zachován i pro vozidla technických služeb. Tímto opatřením jsme vlastně rozšířili počet parkovacích míst o nějakých 17 v dané lokalitě. Není to moc, ale postupně se snažíme nová parkovací místa a nové plochy vyznačovat tak, aby byly minimální náklady. Parkovací doba je nějakým způsobem omezená nebo zpoplatněna? Parkování zde není nijak omezeno, ani časově, ani se za ně nijak neplatí. Jediná podmínka, která je, tak řidič nesmí svým obrysem vozidla přesahovat přes tu bílou čáru, jednoduše řečeno. Jaro se nám nečekaně zkomplikovalo a zima ještě ukázala svou sílu. I přesto je ale čas připravit po zimním provozu automobily na letní sezonu. Pro několik základních rad jsme si proto zajeli k odborníkům do Otrokovické stanice technické kontroly. Technici v otrokovickém HESPu, tedy stanici technické kontroly, se denně setkávají s nejrůznějšími vozidly a jejich závadami. A proto jsme se zeptali přímo vedoucího stanice na základní postup při přípravě automobilu na letní sezónu. A co tedy radí? Objednat se na servisní prohlídku do značkových servisů nebo i do servisu. Oni by překontrolovali vozidlo, zároveň už by přehodili zimní pneumatiky, přezuli eventuálně. Při té příležitosti by překontrolovali trošku technický stav, zaměřili by se zřejmě na brzdové desky, brzdové kotouče, brzdové trubky, trošinku podvozek a hlavně by bylo dobré překontrolovat i to osvětlení vozidel. Pokud by majitelé vozidel nechtěli nebo neměli příležitost nebo možnost třeba časovou zavítat do servisu, mají možnost přijet k vám na preventivní prohlídku? Takže můžou dojet samozřejmě na preventivní prohlídku, ale opravdu preferuju prohlídku v servisech. Pokud majitele vozidla čeká technická prohlídka, měl by se připravit na některé změny při samotném procesu. Většina provozovatelů už to zjistila, takže při technické prohlídce jsou přísnější teda pravidla pro měření emisí. Dále se provádí při technických prohlídkách už důkladná fotodokumentace vozidla. Jo, ta se zanáší už do centrálního systému vozidel. Většina řidičů nejede na technickou poprvé, takže vědí, co vozidlo, co má obsahovat povinnou výbavu, jak se kontroluje technický stav, takže nemají se čeho obávat. To byla poslední zpráva z aktuálního přehledu událostí v našem regionu. Přeji vám konečně slunečné počasí a těším se na viděnou.